Co pro tebe znamená Bůh? Já pocházím z rodiny, kde maminka mi předala taky poznání tady té kultury vlastně, pouštní, protože u nás jsme hodně věřící v toho křesťanského Boha, že i tady v Amazonii taky je to věc, kterou Jačakové přijímají, protože cítí přirozeně, že je to medicína Ježíše Krista, nebo medicína vlastně toho všemohoucího Boha, toho nejvyššího. A pro mě Bůh znamená cítit, je to vlastně pocit posvátna, které člověk může zažít, a když projde některými branami nebo použije prostředníky, kteří ho můžou spojit s tím Bohem. To může být třeba příroda, posvátná místa, tak cítíme, že tam je Bůh přítomný, že? Nebo cítíme to Boha přítomného třeba v květu určité rostliny. Takže zároveň je to i život, protože vidíme v krajině, že když se zničí krajina, zničí se v ní život, ubyde biodiverzita a ubyde vlastně krása, vlastně, tak ubyde i to posvátno. Krása, posvátno nebo život, to je pro mě Bůh. A ten největší chrám je pobývat v přírodě, ve které existují velké stromy, nebo křišťálově čistá řeka, do které, když se podíváš, tak jak se v ní pohybuje voda s pískem, tak se napojuješ na tu živoucí silu. Když člověku právě, když není napojený, necítí v posvátném životě, což se nás dneska stává velmi často, protože ty svody jsou všude, že? A je velmi málo toho Boha, že? A navíc je spousta takových pastí, kde bychom toho Boha chtěli zažít a potom nakonec ještě hůř dopadneme. Takže my tady na toho Boha jdeme přes poznání domorodých lidí a proto i vidíme, že když oni se setkají s tím konceptem toho Boha, tak mu rozumí. Akorát ten problém tady bývá, že přijde mnoho církví, nad tím se pozastavil teďka náš šaman Don Carlos. Proč, když máme jednoho Boha jako církve, tak proč mezi sebou navzájem bojujeme? To je zase další past. Takže lidé by se měli respektovat. Jeden člověk třeba má toho Boha, třeba ho vidí v růži, jiný ho vidí tady v kaktusu. Pro jiného člověka to může být čtení nějakých textů nebo nějaké posvátné zpěvy, ale je to všechno jenom to spojení s tím posvátným, s tím pocitem vevnitř, který nám přináší medicínu. Takovým tématem dnešní doby, který hodně cítím, je prožívat naplnění ze života, tu radost a najít svou správnou cestu. Je něco z tvé zkušenosti, co bys třeba lidem mohl doporučit nebo nějak inspirovat, co by jim mohlo pomoct? Určitě být si vědomí zase svého prostředí. Už jenom začněme třeba svou posteli, kterou mají, nebo svého pokoje, kde žijí, té oblasti, ve které existuje příroda. To je pro nás velká medicína, takže si vytvářet vlastně vztahy k těm posvátným místům, které existují, jako třeba prameny vod, nebo velké stromy, nebo formace určitých kamenů. Potom si i třeba vezmeme trošku vody nebo nějaký ten kámen z nějakého místa, si ho dáme třeba na takové malé místo, kterému říkáme altár v našem pokoji. A můžeme si tam dát třeba péro ptačí, nebo my tady máme obrázek Panenky Marie, protože pro nás ta Panenka Marie se svým dítětem není nic jiného, než zase duch, který se zjevuje na posvátných místech, že jak víme. Tady na tomto místě, kde teďka jsme, jsem se s ní spojil pomocí takového snu, který jsem měl, takový velmi silný sen. A vytvářím si spojení s těmito silami, které potom, když jsem jimi obklopený, tak vlastně mě hlídají. No a dnešní době máme tu výhodu, že vlastně máme silné rostliny. Zároveň je to velká pomoc, že můžeme jít třeba některým lidem, kteří tyto rostliny nám můžou zprostředkovat formou ceremonií. A na druhou stranu takové úskalí, protože zase my jsme tak hluboko vlastně v tom konzumu, se dá říct často, že nás to nabádá, abychom ty rostliny zase odposvátněli a používali je zase tím špatným způsobem, jako to děláme s tabákem třeba, nebo s kokou, nebo dneska bohužel i s těmi posvátnými medicinami, tak se mnoho lidí ji zneužívá. Já jsem takovým zastáncem vlastně cesty, kterou se učím od domorodých lidí. Vidím vlastně, jak oni prostřednictvím mnoha generací si mohli vyzkoušet určité věci a žili v kontaktu s přírodou, takže to nám dává takovou záruku, co se z nás stane. To je ta otázka, co ze mě bude, že? Co ze mě bude, když na to podstoupím, jestli se nezblázním, nebo
Člověk, když přistoupí k nějaké rostlině bez respektu, tak opravdu se mu může vést špatně a až se může klidně i zbláznit a může skončit svůj život. Takže jsou to takové velmi silné energie, které právě bychom k nim měli mít velký respekt, důkladně vybírat ten kontext, ve kterém se s nimi spojíme. Aby ten člověk, který je zprostředkovává, taky jeho zájem byl právě to spojení s tou přírodou, ozdravení se, to znovu spojení s tím posvátnem a aby tam vlastně nebyly žádné negativní věci, jako honba za penězi nebo posílení ega. Je to tak, že šamani nejsou svědci, to je taková důležitá věc, že určité procento jenom šamanů, tak se dá říct, že jsou v harmonii a mají určité etické kvality a respektují své klienty a nevidí je jenom jako zdroj posílení svého vlastního ega. Proto doporučuji lidem, aby si velmi dobře vybírali, aby strávili určitý čas pozorováním a napojením se, tak aby udělali to správné rozhodnutí, co pro ně má být ten další krok ke zdraví v jejich životě a k větší harmonii. Dneska se říká, že je doba, kdy se lidi začínají probouzet. Co pro tebe znamená probuzení? Lidé se začínají probouzet, ono je to občas i donutí, protože začínají být nemocní a chtějí jim dát nějaké léky, aby se z toho dostali, ale to jim samozřejmě nepomůže. To na ně tlačí. Podle mě přirozeně země, my jsme součástí země, my jsme odděleni od země, my jsme stejně důležití jako každý jiný organismus, akorát nám byla dána ta moc určitá, to tady velkým způsobem ovlivnit. Součástí toho probuzení tak je odstranění negativních energií. My bychom chtěli jenom všechno krásné a jakoby stoupat, ale častokrát musíme to mít na talíři před námi, vidět, co děláme špatně, co jsme komu provedli třeba špatného, komu jsme ublížili. Častokrát to nebývá nic pěkného ty věci vidět, ale právě, že to je to probuzení, že si uvědomíme všechno to negativní, vlastně nás to osvobodí, tak abychom potom mohli si najít svůj vlastní způsob, jak o věcech přemýšlet. Nebyli programovaní nějakými svody nebo jinými lidmi, kteří nám říkají, kupuj si třeba tady tohle nebo jest tady tohle. Ale člověk se osvobodí a potom přirozeně sám ví, co by měl jíst, s jakými lidmi by měl být, jaké jejich myšlenky jsou. To součástí toho probuzení je, že se spojíme s vlastním tělem, takže i ve svém vlastním těle potom cítíme, co je pro nás dobré a co ne. Když něco sníme, nebo když něco děláme, nebo když někoho posloucháme, se napojíme na naše smysly, se dá říct, které už nejsou zanesené nějakými filtry a potom sami vlastně víme, co je pro nás dobré a potom očištění přichází ta moudrost a ta ochrana, že vlastně si už potom na sebe dáváme pozor, protože i sami se začínáme se vážit, protože po té cestě, kterou jsme ušli při tom čištění se a učení se, kolik času a kolik peněz jsme do toho potom vložili, že abychom třeba se vyléčili, tak potom se jí vážíme, že potom můžeme třeba i ostatní lidi potom směrovat, že jim pomůžeme, jim řekneme, podívej, dávej si pozor na tohle. Každý člověk má jinou úroveň té schopnosti být probuzen a je taky potřeba respektovat lidi, kteří ještě používají jiné metody, než používáme my. My používáme rostliny, pro některého to probuzení může přijít po nějaké cestě, kterou vykoná na nějaké místo. Máme různé způsoby a zase bychom se měli navzájem tolerovat a respektovat, že každý má ten svůj způsob. Dalo by se říct, jestli to dobře chápu, že to probuzení je takové větší spojení se sám se sebou, poznání toho, kdo jsi a takové rozšiřování té své vlastní esence nebo toho světla. Potom, když poznáme to světlo, tak se učíme ve svých skutcích a v naší realitě tak rozpoznávat ty energie, které jsou dobré a co nejvíce v nich přebývat. Což samozřejmě se to řekne lehce, ale není to nic jednoduchého. A osobně na mojí cestě všechno plyne k větší jednoduchosti. Právě v té jednoduchosti je ta největší síla a dělat úplně ty jednoduché věci láskyplně, tak častokrát to vlastně nás naplňuje nejvíce. Proto tady domorodí indiáni, oni nepotřebují žít v takové složité realitě, třeba jako my, protože jsou velmi spokojení v těch jednoduchých věcech, které vlastně jim přinášejí radost, jako třeba zasazovat třeba fazole, nebo je mnoho legrace, kterou si můžeš užít třeba při tom
při té práci na zahradě třeba různé zvířata, které člověk tam potká, že tady to je velmi bohaté. Mnohem bohatší než třeba na telefonu nějaké prostě aplikace, které už po chvíli nás zamrzí, tak tady příroda je plná vlastně. Zase ale nesmíme mít ty filtry na sobě, nesmíme být odpojení, protože když jsme odpojení, tak potom vidíme to jakoby jinýma očima. Jak vy tu vnímáte stav dnešní planety a řeknu nutnost třeba nějaké změny toho, jak s ní zacházíme, jak to tady celé funguje? Tak momentálně třeba vidím tady v té části Amazonie, ve které já žiju, tak vidím, že ten velký rychlý rozvoj, který tady je, a to, že právě i ti domorodci častokrát podlehnou a odcházejí z toho přírodního prostředí do měst kvůli studiu jejich dětí a potom se jim taky mění ta jejich forma, kterou oni myslí. Využívají toho i společnosti, které tady, konkrétně to naše místo, tak se snaží zničit tu krajinu, protože to je vlastně ta výhra nad tím člověkem. Když zničí to prostředí, ten člověk je v pasti, protože vlastně začne být nemocný. A na severní Moravě, vlastně, kde já jsem vyrostl, je to tam velmi smutné a je to tam čím dál tím horší, protože lidé si zničili svou krajinu a potom se to na nich projevuje ve formě drogových závislostí, ve formě třeba šílenství, ve formě alkoholismu, ve formě ztráty vůbec vědět, co má smysl v životě a co dělat. Potom to vyústění vlastně z té pasti, tak musíme zase se vrátit ale přes tu krajinu. Nemůžeme to ignorovat a v té poušti být zdraví a spirituální, to nejde. Tady vlastně nám hrozí to, že ty společnosti, oni chtějí vysušit naši řeku, oni chtějí vycucat ropu a ropou to tady zamořit, že? Nebo různé materiály, které jsou potřebné na výrobu různých zařízení, tak je tady vydolovat. Stromy taky vykácet. Já ze svého pohledu tak cítím, že musím dělat to, co můžu, co je pro mě možné. A pro každého je možná jiná míra. Co je pro mě možné proto, abych zamezil tomu, aby se to tady vlastně zničilo. A naopak se snažím motivovat domorodce tím, že je směruju tím způsobem, který je pro ně udržitelný. A dělat takový způsob třeba zemědělství, nebo když se pracuje třeba s turisty, tak vlastně je podpořit, jak jsme byli třeba včera, jsme byli v domorodé komunitě, tak vlastně jim pomoct těm domorodcům, aby mohli si udržet svou vlastní kulturu, tím, že ji budou moci ukazovat druhým lidem. A přitom to vidí jich vlastně děti, pro které je to normální potom vidět třeba, že jejich maminky tancují, že se malují posvátnými symboly, že si váží všeho, co takto dělají. Tak potom se ti domorodci staví na odpor těm společnostem. Tady jsme měli několik velkých stávek, jsme zablokovali cesty a měli jsme soudní spory taky, ve kterých jsme zatím vyhráli. Protože bylo to i spousta lidí, kteří mi říkali, oni už tady mají pozemky koupené, všechny ty firmy a už mají všechny potvrzení hotové. A bylo tady mnoho lidí, kteří si řekli, to už prostě nemá smysl. A nebo domorodci, kteří řekli, tak už jenom aspoň, ať nám dají pár dolarů, jenom aspoň ať těch pár dolarů si nějak utratíme a aspoň něco z toho budeme mít, když už nám to tady zničí. Ale já jsem měl tu důvěru v to, že se to dá a se tady našlo mnoho domorodců i mezi jejich vůdci, kteří mají ještě zdravou mysl, ještě vidí tím nezamlženým zrakem a kteří si řekli, řeka je náš život, to je náš život. Když prostě my přijdeme o tu řeku, tak zemřeme. Je potřeba být optimistický a dělat to, co můžeme. To si myslím, že když udělá každý takto v životě, takže máme naději a můžeme být překvapení, jako jsme byli překvapení i my. Když jsme měli třeba soudní rozhodnutí, které bylo proti nám, tak potom toho soudce chytli v restauraci v momentě, kdy mu předávali peníze, úplatek. A ten soudce dneska je ve vězení a zrovna zítra a s ním bude soudní spor. Nás to překvapilo, že když máme tu důvěru a když pracujeme a občas jsme třeba ani nespali. U nás lidé v Čechách jsou takový jemní, že třeba někde stávkují takovým jemným způsobem. Tady my to děláme prostě oštěpy, pomalujeme si obličeje, zavalíme celou cestu kameny, různé roury jsme tam dali
dáme do toho spoustu energie, že třeba 8 dní jsme tam byli, jenom jsme spali třeba na betonu a byla tam zima, ale nás spojuje to, že jsme bojovníci pro tu přírodu. Tak to je něco, co člověk potom, když se o to začne zasazovat, tak ono zase ten vesmír mu to vrátí, že mu vlastně dá tu energii pozitivní, se mu zase vrátí, protože taky přitom poznáte mnoho lidí, kteří mají krásné srdce, kteří jsou napojení. Je něco, co se ti líbí na Ekvádorcích? Čím bychom se mohli inspirovat my? Čím bychom se mohli inspirovat? Tím, jak oni jsou svým způsobem ještě původním, jsou spojeni s přírodou. Určité formy, které oni znají a které oni ví, jak zasazovat určité rostliny nebo jejich vztah k zvířatům. Tady nejstarší generace je ta, která ještě pořád nežila v žádné civilizaci, žádné cesty tady nebyly. I vlastně mladí lidé, kteří tady jsou pořád, tak ještě jsou v kontaktu s jejich tradicí. Je to zajímavé vlastně s těmi domorodci, protože oni mají své vlastní zkoušky zase, svoje vlastní slabiny taky. Takže si můžeme navzájem, se můžeme obohatit. Já si myslím, že to je možné, že my naopak jim můžeme pomoct, jim ukázat třeba, jsme jim ukázali, když za nima přijde hrobná společnost a ta jim řekne, budete mít lepší život, budete mít školství, budete mít zdravotnictví, budete mít peníze, co si budete moci koupit, různé věci. Oni ty firmy lžou, v prvé řadě dají jenom velmi málo. Oni si všechny ty miliony si vezmou pro sebe a tím domorodcům vždycky podvedou. Těm domorodcům můžeme pomoct právě různé ty pasti odhalit. Říct jim, podívej, to tak nebude, protože podívej se, tady máme fotky a oni tam, podívej, nemají ani vodu, chudáci. Oni teďka, když pijou vodu, tak tam je ropa v té vodě. Takže je to velmi obohacující, já si toho velmi vážím, že žijeme v té době takové, kdy můžeme vlastně cestovat a můžeme toho využívat k tomu, abychom se naučili věci, které zase využijeme k tomu, abychom spirituálně a vlastně vztahu s přírodou, abychom se mohli povznést. Moc krát děkuji za krásný, obohacující rozhovor. Taky ti děkuji, Baruško. Přeji, se ti daří a pokud by někdo chtěl tě tady navštívit, tak může najít veškeré informace na tvých webových stránkách, kde se jmenují Výprava do Amazonie. To budu moc rád. Tady žijeme na takovém odlehlém místě a od civilizace jsme vytvořili prostor, ve kterém se lidé mohou léčit, aby nebylo léčení narušené třeba určitými ruchy třeba civilizace. A máme tady mnoho léčivých rostlin a taky se svou domorodou rodinou a se mnoha přáteli z domorodého kmene Kichwa, nebo taky Naporuna, jim říkáme lidé od řeky Napo, tak vlastně se od nich můžeme naučit mnoho věcí, aby vlastně měli pozitivní dopad na náš život dlouhodobý, a abychom se vyléčili nebo získali důležité poznatky o tom, jak bychom třeba měli žít. To je něco, proč jsem tady přijel, abych svůj život zasvětil pomoci lidem, kteří se potřebují právě na to procitnutí a z určitých věcí, které jsou takovými stezkami jako temnými nebo i končí potom velmi špatně. Tak jsme tady otevření a pracujeme tady poctivě a taky s velkým nasazením pro to, aby opravdu se stalo tou realitou ta změna, kterou lidé potřebují na svém životě. Všem přeji, ať se jim daří taky v naší zemi se starat o naše posvátné místa a nezapomenout na to, že všechny ty bytosti, které tam ještě máme pořád, tak když se o ně budeme starat a budeme je kultivovat, takže jsme potom na dobré cestě, na které budeme taky chráněni před jakýmikoliv negativními věcmi, které se mohou stát třeba tady v téhle době těžké, tak ta příroda nám vždycky dává, máme tu jistotu, že nás bude chránit a že o nás bude pečovat, pokud budeme o ní pečovat i my.